Vítejte u Aby bylo jasno. Proč u takzvané demokratické vlády vítězí v energetické krizi řešení obsaná od KSČM? Je i po zastropování cen energie pro domácnosti důvod vyjít 28. září do ulic? Je prozíravé opustit z politických důvodů Společný ústav pro jaderný výzkum v Rusku, který spolupracuje s celým světem a kde jsme byli členy 660 let? I o tom bude dnes řeč. Dnes je se mnou ve studiu bývalý dlouholetý předseda KSČM, bývalý dlouholetý místopředseda poslanecké sněmovny a bývalý poslanec. V současné době lídr koaliční kandidátky KSČM fungující Budějce v komunálních volbách v Českých Budějovicích. Pan Vojtěch Filip, dobrý den. Děkuji, dobrý den. Pane doktore, než půjdeme k energetice, zastavme se na moment u soudního procesu, který nyní probíhá vůči bývalému premiéru Andreji Babišovi. Já jsem zaregistrovala, že Milion chvílek postavil před soudní budovu improvizovanou vězeňskou celu. Co tomu říkáte? Nemůže mít za takových okolností Andrej Babiš pravdu, když říká, že je to politizace toho procesu? No to je nejméně politizace procesu a je to podle mého soudu, když se vyjádřím hodně diplomaticky, naivní až hloupé, protože ukazují lidem ve skutečnosti, že ten politický proces chtějí. A já si myslím, že co by měl český člověk chtít, je, aby tady byl právní stát. A tohle ukazuje zejména na to, že někteří si ten právní stát nepřejí a přejí si, aby, řekl bych, křik byl více než rozhodnutí. Pojďme nyní k aktuální ekonomické situaci. My tento rozhovor natáčíme v úterý a já musím říci, že vláda včera večer, tedy v pondělí večer, oznámila zastropování cen energií pro domácnosti a pro veřejné instituce. Já jenom chci předeslat, že KSČM o zastropování cen hovořila dlouhodobě. Jak hodnotíte to vládní řešení? Máte určitý pocit zadosti učinění? No, měl bych pocit zadosti učinění, pokud by to udělala vláda dávno předtím, než to udělala včera, protože mezi tím ty ceny výrazně stouply náklady domácností, stouply náklady jednotlivých firem, podnikatelů v České republice, to vedlo k nesmírné inflaci, za tu inflaci odpovědná vláda. Vymlouvat se na válku na Ukrajině, vymlouvat se na ceny na lipské burze, to může jenom ten, který si myslí, že český občan je hlupák, který nerozezná, co se tady děje. Víte, když my jsme čistým vývozcem elektrické energie, tak přeci je úplně jednoduché prodávat na tu burzu jen přebytek a českému občanu nabídnout to, co je tady možné. To se nestalo. Vláda na tom vůbec nepracuje, na rozdíl od vlády například francouzské, která rozhodla dávno předtím. A já jsem přesvědčen o tom, že to zastropování přišlo, protože se vláda lekla té demonstrace, která tady byla. Ještě než půjdeme k demonstracím a protestům, tak já bych se přece jenom zastavila u toho národního řešení energetické krize. To je ten materiál, který schválila vláda, který poskytla veřejnosti. A z něj vyplývá, že občané budou za elektrickou energii v roce 2023 platit o polovinu více než letos, a to i po zastropování. A za plyn budou platit v roce 2023 více než dvojnásobek, na rozdíl od roku 2022, opět po zastropování. Co říkáte takovému cenovému pohybu? Unesou to lidé? Neunesou. Já myslím, že to povede jenom k tomu, že dál klesne reálná mzda, reálná hodnota důchodů a lidé budou odkázáni na sociální dávky. Já jsem přesvědčen o tom, že vláda, kdyby alespoň respektovala ta závazná pravidla OECD, tak by věděla, že náklady občana na tu domácí spotřebu, to znamená na nároky na bydlení, na energii, na vodu, na odvoz odpadků, má být do 30% těch mzdových nákladů, těch příjmů, tak v tom případě bych tomu rozuměl, že zastropovala správně. Ona zastropovala tak, že ve skutečnosti toho občana okrádá.
a to si myslím, že je nepřípustné. Vláda skutečně není schopná udělat nic pro českého občana. Je to vláda, která vlastně směřuje tu svoji politiku jenom do zisku nadnárodních korporací. Vy jste se zmínil, že vláda takto v podstatě začala jednat až pod tlakem demonstrace z 3. září, kdy se na Václavském náměstí sešlo možná i 100 tisíc lidí. Já vím, že vy jste reagoval posléze na vyjádření ukrajinského ministra zahraničí a otevřeným dopisem jste ho požádal, aby se omluvil za slova svého mluvčího, která pronesl právě na adresu účastníků té protivládní demonstrace, protože mluvčí demonstraci označil za proruskou akci, která ospravedlňuje válku Ruska proti Ukrajině a uráží čest Ukrajinců, kteří brání svobodu v Evropě. Dostal jste od ukrajinského ministra zahraničí nějakou odpověď? Nedostal. Předpokládám, že pokud ji nedostanu do 30 dnů, že normálním způsobem požádám o to, jestli má v úmyslu mi odpovědět. A když ne, tak se ukáže, že pan ministr není schopen zvládat ani vlastní úřad a za to nechá vykládat svého mluvčího nesmysly. Když se podíváme na projevy na té demonstraci, tak je evidentní, že lidé požadovali demisi vlády primárně. Kritizovali její politiku a ta se nijak nemůže dotknout cti Ukrajinců. Za to se pan mluvčí ukrajinského ministerstva zahraničí dotkl výrazně cti občanů České republiky. A myslím si, že v tom mém otevřeném dopise je jednoznačně napsáno, že my nejsme žádní podřízení Ukrajiny. Česká republika má zbytek své suverenity, který zůstal postupu do Evropské unie a do NATO, ale určitě má vlastní národní identitu. A my máme i historickou paměť. Tak jsem musel panu ministrovi Kulebovi připomenout, že my víme, proč se stavil po druhé světové válce český Malín a kdo vyvraždil české občany na Volyni. Co říkáte hodnocení premiéra, že demonstraci svolali proruské síly? Myslíte si, že ony 10 000, možná 100 000 lidí, protože to Václavské náměstí bylo opravdu velmi plné, se nechali zmanipulovat proruskými troly? Já myslím, že to snad nemohl ani pan premiér psát sám, to musel napsat nějaký... Dokonce dvakrát se vyjádřil a že zatím stojí za tím vyjádřením. No to chápu, že si stojí za svým slovem, ale to nechápu, proč alespoň nerespektoval některé komentáře, které tam byly a reakce těch lidí, kteří se sešli. Víte, ta ideologizace české politiky je nesmyslně hluboká. Vůbec se tady nebavíme o tom, co ta vláda má dělat, co jsou potřeby českých občanů a všechno se ideologizuje, že co je z východu je špatné a co není americké, není dobré ani pro českého občana. Podívejte se na otevření terminálu v Holandsku. Tam se mluví o tom, kolik plynu zabezpečíme prostřednictvím toho terminálu, ale nikdo neřekne, kolik cena toho plynu bude. My jsme tím začínali a já chci v tom pokračovat. Prostě i když si půjdu něco koupit, tak je dokonce povinností, aby ten prodávající ohlásil cenu toho a dal jí na cedulku, kolik bude stát ten nebo onen výrobek. A my nevíme, za kolik budeme mít cenu toho stlačeného plynu z toho terminálu. A potom se říká, zastropovali jsme to na této výšci. To znamená, že opět jsme nechali vydělat jenom ty majitele nebo ty výrobce, producenty toho stlačeného plynu. A je nám jedno, že se dá koupit na trhu plyn mnohem lacinější. A určitě to zvyšuje cenu jak toho stlačeného plynu, ta cena zastropovaná, tak i toho dodávanou trubkou, teda toho zemního plynu. Já jsem přesvědčen, že to vyjádření, myslím, Vladimíra Štěpána na té demonstraci bylo pravdivé, že by se lidé měli zopakovat, aby věděli, že vláda neudělala pro občana zase nic, jenom zvýšila inflaci v České republice, protože tlačí náklady těch jednotlivých firm mnohem výše, než by je měli, kdyby mohli kupovat ty svoje energetické potřeby na svobodném trhu. Vláda tvrdí, že přišla s deštníkem proti drahotě, do kterého údajně věnuje z veřejných peněz 170 miliard korun. Teď přichází se zastropováním cen energií, které má stát
podle ministra Stanjury 130 miliard korun. Za této situace je podle vás oprávněné znovu vyjít na Václavské náměstí, když vláda tvrdí, že takto pomáhá, a sejít se tam toho 28. a opět demonstrovat a požadovat demisi vlády? Já myslím, že jakákoliv demonstrace, jestli to bude teď 17. demonstrace, kterou organizuje KSČM, nebo ten protest, nebo 28. září, případně 8. října, tak jak to ohlásili odbory. Já myslím, že to je správné, protože to musí ukazovat na tom, že vláda nám lže, že neříká pravdu o tom, kolik jsou životní náklady občanů, kolik je potřeba, nákladová potřeba jednotlivých firem, a vlastně politikou vlády zvyšujeme ceny, zvyšujeme inflaci a bohužel děláme mnohem horší kroky, než je udělali vlády v okolních zemích. Za prvé ty kroky dělá vláda pozdě, za druhé jsou nikoli ve prospěch občanů České republiky, takže pořád je ten důvod k té demonstraci, pořád je ten důvod k vyslovení nedůvěry vládě. Já chápu, že si 108 poslanců, kteří jsou součástí té vládní koalice, odhlasují, že vláda má důvěru. Ale bude mít jenom důvěru parlamentu, nikoli v důvěru občanů, a to může vést opravdu k velkým sociálním protestům. Vy jste byl před časem u nás, aby bylo jasno, bylo to tuším začátkem února, a to už tehdy panoval určitý neklid mezi Ruskem a Ukrajinou. Nicméně o tom, že by Rusko napadlo Ukrajinu, jsme tehdy nehovořili. To se stalo 24. února. Jak vy tu situaci vnímáte? Tak zaprvé ta situace na Ukrajině mezi ruským mluvícím obyvatelstvem a ukrajinským vedením je vojensky řešena od roku 2014. Tam 8 let probíhá v podstatě občanská válka. To znamená, že ruským mluvící obyvatelstvo, zejména v té Doněcké a Luhanské oblasti, se brání tomu, aby jim veleli profašizující síly z Kyjeva. Proč tvrdím, že jsou profašizující? Protože skutečně jejich symboly jsou zaprvé symboly, které používala ukrajinská osvobozenská armáda, a ta má na svědomí mnoho životů, nejen Ukrajinců, ale i Poláků a Čechů. Já když jsem byl v Bělorusku, tak v Trostěnci byl koncentrační tábor, kde zemřelo 6 000 Čechů. A když se vzpomněl jsem tady Volyni, Český Malín, vzpomněl jsem některé věci, a ti lidé, kteří ve druhé světové válce bojovali na straně německého Wehrmachtu a měli za symboly představitele, já to nechci ani vyslovit, představitele toho nacistického režimu, tak si myslím, že nemají být symbol 21. století. Mě to připomíná neofašismus, mě to utvrzuje v tom, že oni nemají v úmyslu se chovat k lidem rovnoprávně a neváží si toho, co světová veřejnost v roce 1945-46 vtělila do charty OSN. A to si myslím, že je ten hlavní problém. A nezlobte se na mě, já nemohu říct, že něco začalo 24. února 2022. To, co se odehrává na Ukrajině, začalo v únoru 2014. Mělo to nebezpečné fašistické projevy už při upálení lidí v Oděském domě odborů. A od té doby já se na ten konflikt dívám tak, že to je konflikt mezi lidmi, kteří chtějí demokratický právní režim, a mezi těmi, kteří si myslí, že jsou něco víc než ostatní. Chtěla jsem se zeptat na jednu věc. My často slyšíme, že na Ukrajině se nyní bojuje i za nás, za svobodnou Evropu, a že Rusko se nezastaví před tím, že dobyde Ukrajinu, ale že bude pokračovat dál. Jak se na tu situaci díváte vy? Já jsem přesvědčen, že Ruská federace si bude chránit vlastní národní zájem.
A to, kde se zastaví, není věc, kterou já bych mohl vědět. To je potřeba se zeptat těch, kteří v Rusku vládnou. Já mám informace jak od svých kolegů z ukrajinské komunistické strany, přímo od Petra Simoněnka, tak mám samozřejmě zprávy z ruské komunistické strany. A oni říkají, že je potřeba ten fašismus vymýtit. Proto nemají nic proti tomu, že je to denacifikace té Ukrajiny, ale samozřejmě měli výrazné výhrady proti tomu, jak ta vojenská operace probíhá, pokud jde o ruské komunisty. A z vašich informací je někde vidět konec? Je někde vidět světlo na konci tunelu? Já myslím, že to světlo na konci tunelu je možné vidět a já bych ho přiblížil asi tím, že je důležité, aby ti, kteří zasedají v Radě bezpečnosti OSN, připustili to vyšetřování toho konfliktu Buči. To znamená, jestli to byl skutečně útok ruských vojáků, nebo to byl útok pod falešnou vlajkou, který byl připraven, aby očernil Ruskou federaci. Stejně tak, jako je kontrola v jaderné elektrárně v Záporoží, tak je potřeba, aby došlo k vyšetřování těch válečných zločinů, které se na Ukrajině odehrály. Kdo je spáchal? Jestli to byli bojovníci Azova, anebo jestli to byl někdo jiný? Pojďme nyní dál. Česká republika ke konci roku ukončí své členství ve Společném ústavu pro jaderný výzkum. Ten se nachází v Rusku. Byli jsme tam členy 660 let. Je to místo, kde je spousta členských států. Přidružení členové jsou třeba Německo, Itálie, Jižní Afrika. Je to odborné místo, které spolupracuje s ústavy ve Spojených státech, ve Francii, ve Švýcarsku, ve Vídni. My na návrh ministra Gazdíka, který následně schválila vláda i poslanecká sněmovna a podepsal pan prezident, toto místo opouštíme. Je to prozíravé vzhledem k tomu, že sami máme jaderné elektrárny a částečně i jaderný výzkum? Je to hloupé, je to ideologické a je to nesmyslné. Poškozující rozhodnutí, které poškozuje Českou republiku, protože my potřebujeme, abychom v tom jaderném výzkumu na těch špičkových pracovištích, a jestli to je v Rusku, v Číně, v Americe, mně to je jedno, ale my takové pracoviště potřebujeme pro náš jaderný výzkum, protože potřebujeme být v centru toho dění, toho výzkumu, který bude samozřejmě rozhodovat o příští energetické politice celého světa. Prostě bez jaderných elektráren nebudeme schopni zabezpečit naši vlastní energetickou bezpečnost, nebude to schopen nikdo. Když se podívám na, a já jsem velký skeptik k elektromobilitě, tak když se podívám na ty plány, které zatím jsou platné, my bychom potřebovali ne jeden Temelín dostavět, my bychom potřebovali dva Temelíny, abychom vůbec mohli zabezpečit elektrickou energii, kdybychom jenom z části přešli na tu elektromobilitu. A to nemluvím o tom, když budeme chtít nahrazovat jiné zdroje energie. Takže v tom jaderném výzkumu bychom měli zůstat. Já to rozhodnutí považuji opravdu za špatné, ideologické a nesmyslné. No a jaké máte vysvětlení, protože to rozhodnutí opravdu v uvozovkách prosviští vládou, parlamentem a podepíše ho i hlava státu? Já některým rozhodnutím Miloše Zemana nerozumím. Věděl jsem vždycky, i jsem se ho zastával řadě věcí, také jsem se byl schopen se s ním pohádat o řadu věcí. A tohleto opravdu nechápu. Vnímám to spíše tak, že nechce bojovat se současnou vládou a nevím, jestli má dostatek sil na to, aby ten boj se současnou vládou vedl. U prezidentského úřadu ještě zůstaneme. KSČM chce vyslat do voleb pana Josefa Skálu. Byl také hostem našeho pořadu. Pokud vím, nemá ještě shromážděné podpisy. Má podle vás vůbec šanci? Já myslím, že se ukáže až potom,
kdo bude mít 50 tisíc podpisů, jestli to bude mít Josef Skála nebo někdo jiný z těch 20 lidí, kteří kandidují. To je věcí těch týmů, které na tom pracují, samozřejmě nejvíce toho týmu, toho kandidáta, protože Josef Skála ohlásil, že bude kandidát občanský, to prohlásil před sjezdem KSČM, takže je záleží nejen na KSČM, ale i na ostatních. A v každém případě v tom souboji je důležité, aby se našel někdo, kdo bude mít na starost český národní zájem. A to je asi nejpodstatnější otázka, kterou by si měli občané položit ve chvíli, kdy budou rozhodovat, koho vyšlou na Pražský hrad. A jeví se mi to tak, že kandidátů, těch, kteří zatím ohlásí svou kandidaturu, je hodně, ale málo kdo mluví o tom, jak by ten český národní zájem bránil. Já jsem poslouchal pana Petra Pavla a to se mi jevilo, že to je také zastání se spíš nadnárodních korporací a toho, kde jsme všude zapojeni, nikoliv o tom, co ten český občan potřebuje. Poslouchal jsem vystoupení i jiných kandidátů a jestli mohu říct, tak snad nejblíže tomu, co potřebuje český občan, se vyslovila, řeknu to na rovinu, paní Alena Vitásková. Vy kandidujete, jak už jsem říkala na začátku, v komunálních volbách v Českých Budějovicích jako lídr kandidátky KSČM České Budějovice? Ne, fungující Budějice. Pardon, KSČM fungující Budějice. Vím, že tam podepisujete velmi úspěšnou petici proti privatizaci Budvaru, ale řekněte, co dalšího chce vaše kandidátka občanům v Budějicích nabídnout? Tak já jsem rád, my jsme v březnu letošního roku začali dávat dohromady odborníky z různých politických stran. Nakonec to dopadlo tak, že se shodli ti zástupci jak KSČM, tak strany Domov, tak nezávislí kandidáti, tak z Národně sociální strany, tak z SPO, že budu vedoucí kandidát té kandidátky a mě znají jako bývalého předsedu KSČM, takže KSČM zůstává v názvu. Potom jsme se rozhodovali o tom, jaký té kandidátní listině dát název. A připadlo nám to, ten cíl, který sledujeme, jako zásadní. My chceme, aby to město fungovalo, takže máme fungující Budějce. A v jakém smyslu? Co ve městě nefunguje a co chcete vylepšit? Všechny politické strany, všechny kandidující subjekty chtějí změnit dopravu ve městě, takže je evidentní, že doprava ve městě České Budějice nefunguje. My jsme ve velkém zpoždění ve stavbě D3, což samozřejmě komplikuje dál tu dopravní situaci. Ta výstavba dálnice přímo vlastně v okrajových částech města České Budějovice, protože to vedení, tak jak bylo schváleno v roce trasa, tedy D3, jak byla schválena v roce 2000 v územním plánu, narušuje ten kompakt města. Tak samozřejmě otázka parkování, otázka směrování jednotlivých dopravních cest, ať už jde o autobusy nebo trolejbusy, případně využití železniční dopravy pro dopravu ve městě, to zatím není řešeno vůbec nijak. A tak na to jsme si dali dost záležet. Potom samozřejmě chceme, aby se snížily nájmy. Ty lidé mají vysoké životní náklady, takže chceme, aby město začalo stavět byty. V minulých volbách před 4 lety kandidující strany slibovaly 300 nových bytů. No, developeři tolik nepostavili a město nestavělo nic, takže ta koalice, která byla ve městě, my jsme byli v opozici jako KSČM, podotýkám, že spolu s ODS, teda v Českých Budějovicích. Takže se to nepodařilo a my chceme, aby se ty byty začaly stavět. Další věc je to, aby město bylo schopno
růst nejen co se týče počtu obyvatel a rozlohy města, ale i ve významu těch podniků. To znamená, abychom nebyli hrdí pouze na národní podnik Budvar, ale abychom věděli, že výroba v motoru, v dalších podnicích, které v Českých Budějovicích jsou, zůstaly, aby uživila lidi, aby ti lidé, když pracují oba členové rodiče, aby měli nejen na školu pro děti, na zaplacení nájmu, na elektřinu, na vodu, ale aby nemuseli brát sociální dávky. To bohužel tak není. Takže jsme v situaci, kdy to město opravdu potřebuje další podněty pro rozvoj a ty chybí. Tak jsme dali dohromady nejen to, co se přestaví v Českých Budějovicích, například bývalá kasárna vedle autobusového nádraží, co uděláme s tím dopravním generelem, jak urychlit výstavbu propojení dálnice D3 se silnicí 1/22 a podobně. To bych tady vyprávěl dlouho, to není pro celostátní vysílání. My se v Českých Budějovicích o to snažíme a já jsem opravdu šťastný, že se nám podařilo najít odborníky na všechny potřeby města z těch 6 politických subjektů. Já tedy se snažím nekomentovat výroky hostů ve studiu, ale dnes si jeden malý komentář dovolím. Přiznám se, že jsem dlouho nezažila, abychom měli pravicovou vládu, která nutí lidi, aby šli čerpat dávky, a ve studiu levicového politika, který nechce, aby lidé dávky čerpali a aby si na sebe vydělali. A v této situaci jsme se nyní ocitli. To je bohužel tak, protože já jsem přesvědčen, že levice má usilovat o to, aby lidé si svoji prací vydělali na svůj život a aby ten život byl šťastný. A nejsem příznivec dávek, ale jsem příznivec toho, aby lidé měli smysluplnou práci. A k tomu má směřovat činnost vlády. Tato vláda k tomu opravdu nesměřuje. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Naschledanou. Já děkuji za pozvání.